Hledáte důvod, proč změnit váš šampon? Já vám jich dám 5. Elsef Total Repair 5. Jediný šampon, který kompletně obnovuje mé poškozené vlasy. Složení s prokeratinem a ceramidem bojuje proti 5 příznakům poškozených vlasů. Oslabení, křehkosti, únavě, hrubosti a roztřepeným konečkům. Mé vlasy jsou jako proměněné. Mnohem pevnější, od kořínků až ke konečkům. 5 problémů, jedno řešení. Elsef Total Repair 5 od L'Oréal. Našla jsem nejlepší péči pro své vlasy. A co vy?